No, tak utkání v nadcení samozřejmě špatný, protože ten výkon nebyl dobrý z naší strany určitě. A první poločas byly šance na obou stranách, Japonec to hrál na rychlý break, měli tam nějaké šance, my jsme po nějakých centrech, Reggie tam měl nějaké hlavičky, podařil se nám dát gól, bohužel kvůli offsideu neplatil a druhý poločas tam snad nebyla snad žádná šance ani a oni měli jednu šanci, využili, dají gól. My jsme to potom zjednodušili, dali jsme tam tři útočníky, ale bohužel z toho nic nebylo. No. Marku, trenér říkal, že tomu dneska chyběly emoce, nějaký chtíč, větší energie, cítil se to taky ze hřiště, že to není ono, protože si nepamatuju, že byste neměli v podstatě žádnou šanci pořád doma. No, tak myslím, že ty poslední zápasy tomu chybí, no, nějaká větší energie a bohužel se v tom trošku utápíme v těch špatných výkonech teďka, ale doufám, že se nám to podaří zlomit, no. Jak se cítíš ty sám na jaře? Asi tak není taky úplně ono, že? Tak já myslím, že celý tým to cítí, že to není ono, my to samozřejmě víme a pomůžeme si tím jenom sami, no, když se nějak nakopneme nějakým jednoduchým vítězstvím, protože víme, že teďka ta hra je prostě špatná a nejde nám to, no. Podepsal novou smlouvu ve Slovácku, není to teda 5 let, ale 2 leta, tak jak to rozhodování probíhalo, jestli to je nějaký kompromis teda? No, tak zhodli jsme se na nějakých věcech ve Slovácku a prodloužil jsem, no. Ale Marku, zeptal bych se, nedostáváš se moc teď do zakončení, tak jako na podzim, tak čím myslíš, že to je, že nejsi tolik v té střelbě? Já myslím, že celkově jako tým se moc teďka dostáváme do zakončení, je to prostě málo, no, teďka nejde nám to jak herně, tak prostě ani nějaký, že by se k nám něco odrazilo nebo tak, prostě víme, že je to špatný, nejde nám to a musíme to nějak zlomit, no. Chybí třeba tobě tam osobně takový ten servis, který tam dával ten Valenta na podzim? Nevím, jestli to je úplně o jednom hráči teďka ovalím, ale prostě víme, že to je teďka prostě špatný a jak říkám, musíme to, doufám, že to zlomíme nějakým prostě jednoduchým ubojovaným vítězstvím, no. To jste měli vlastně ale minule, že jo, nenakupoval z toho v té Karviné. No, málo nakopnuté. Myslel jsem si samozřejmě, že nás to vítězství nakopne, ale jak vidíte, tak asi moc ne, budeme potřebovat víc do toho šlápnout, protože je to málo z naší strany, no. Už se docela přibližují ty týmy za vama, nebo teda ne týmy, ale Baník, jako ten už je docela blízko, tak jako bude to asi docela velký boj nakonec o to čtvrté místo, i když to tak třeba nevypadalo. Jo, tak určitě, no, určitě se přibližují týmy, protože my ztrácíme, ale říkám, my máme teď problém teď sami za sebou a budeme se snažit to nějak zlomit, no, určitě.